Kapitola sčítání 8, plus, odčítání 12 minus, geometrie, strana 11, cvičení 2. Přečteme si zadání. Rýsujte podle pravítka: spojte bod A s bodem B, spojte bod C s bodem D a spojte bod M s bodem N jdeme na to. Rýsujte podle pravítka. Připravím si pravítko a samozřejmě ostře ořezanou tušku. Co mám udělat nejdříve? Spojit bod A s bodem B. To není bod A, to je jenom písmeno A. Bod A je střed toho červeného křížku. S bodem B. Tohle je jenom písmeno B. Bod B je střed červeného křížku. Ale to moje pravítko je nějaké krátké, ale já s ním mohu něco udělat. Jí, takhle si ho protáhnu. Ne, to jsem přehnal. To je moc, trošku zkrátíme. Tak, ale máme spojovat body, ne popotahovat pravítko. Tak si přichystáme pravítko tak, aby spojovalo body. No, to ještě nemám. Opatrně. Mám. Vypadá to dobře. Tady ještě trošku nahoru. Ostře ořezaná tuška a rýsujeme a spojujeme bod A s bodem B. Tak jak se to povedlo? Tady jsem byl trošku kratší, ještě trošku protáhnout. Příště bude to lepší. Takže teď zkusím druhé spojení. Bod C s bodem D. Tak bod C s bodem D narovnám pravítko, tak aby spojovalo středy těch křížků. Tak ještě trošičku a rýsujeme CD. Tak to už vypadá dobře. M, bod M s bodem N. Nakloníme, Tady bychom mohli mít i kratší pravítko. Nevadí, už jsme si ho takhle protáhli. Tak, no, ještě to není připravené. Vidíte, jakou práci to dá? Bod M propojíme s bodem N. No, tady to je trošku malinko mimo. Zatím to jenom trénujeme. Takže doufám, že vám se to povede propojit daleko lépe.